Teď piješ. Když to trpíš. Hlavně klid, jo. Jsi byl vytrasovaný, už to šíš. Tak se si drapnu na peníze. Do toho přišli nervy. Ne, Jarmil, nesmíš. Klidni. Pojď za mě, pojď tady vedle mě. Jarmilo. Jarmil, pojď sem. Pojď sem, nespíš. Jarmil. Tak, chtěl se, cokolíku. Je zajímavá hra. Moc ne, teda. Kdo to vymyslel? Nějaký debil. Ha ha ha.